Jednou viděla video, který jsem bohužel pak už nenašla. A tam byl člověk, který měl na dlaní ptáčka a ten ptáček chtěl vzlétnout. A on, aby mohl vzlétnout, tak se potřeboval odrazit a ten člověk mu vždycky uhnul. On mu nedal tu šanci pro to, aby se odrazil, vždycky těm nožičkám prostě uhnul. K tomu vlastně se vztahuje ten klasický text. Mužka nemá kam dopadnout. Nebo ani pírko nemá kam dopadnout, ale tohle je extrém. A teď jde o to, že my vlastně v tom cvičení chceme k této lehkosti přicházet, ale samozřejmě během cvičení nelze být vždycky takto lehký. To už by zase bylo zavádějící. Ono se s určitým množstvím tlaku pracuje, dokonce je doporučované množství tlaku, s kterým pracovat. A vlastně takový ten základní problém je, že vždycky, když do vás někdo tlačí, tak první reakce je, že kde je tlak, tak tlačíme zpátky a my se to potřebujeme odnaučit.